Marfušku mého drahouška štípají komáři, nemůže odpočívat. Co pak děláš, moje milá? Sestřičce Marfušce pletu punčochy. Pleteš? Načpa. Přece jste mi to sama poručila. Plej jsem ti poručila, ale ťukat o sebe jsem ti neporučila. Probudí drahouška Marfušku. Co pak je to slyšet? Jak by nebyl ty směrovatá, tady jsem posad, ať má drahoušek Marfuška klid. Ať si Váňo i zvané, jen se podívej na mě, šaty mám vyšívané, ať jsou hedvábné. Je to sen, to též ráno ten týden, ale teď už jinde jsme. Je to jiná Synáčku, buď opatrný. Dobrá. A nezapomeň na mě. Dobrá. Vždycky pomáhej slabší. A Dobrá. staršímu vstupuj. Dobrá. Ať si Váňo i zvané, jen se podívej na mě, šaty mám vyšívané, ať jsou hedvábné. Loupit, neloupit, sežrat, nesežrat, zabíjet, nezabíjet. Stůj, si pasky viděl loupnu. No což, holubce. Proč pak ty klacky nespadnou? Počkejte do zemi, však spadnou. Ten člověk musí mít loupnou sílu. Nastěl, podej co? Mámo, to obočí zamaž. Ach ty jahůdko. Mámo, ale Nasťa má lepší co? Ale ten tvůj je dražší, koupila jsem tě na jarmarku. Tak tedy ji ustřihni. A zase ji budu tahat, když nebude mít co. Ustřihni ho. Tak já ji přikryju kusem hadru. Dobrá, tak přikrý. Co tu stojíš, loupěj čumíš? Princezna, vypadáš jak princezna. Vážně? Ne, princezna ne, ty jsi královna. Taková je tu dcerka šikovná. Pracuje pro ně od rána. Sotva stane, už péci chleb klade. Koně se snaží, vaří a smaží. A co vám mám říkat? Taková krasavice, ta se tak nepotká. Dost, mináčku, to už stačí. Poslyšte, lidé však říkají, že máte 2 dcerušky. Koho jste to potkali, co vám to nahali? Má matka jednu dceru má, a to jsem já. Čes nám prokažte a tu druhou nám ukažte. Mámo, tak však můžeme to druhou ukázat. Ty jsi směrovatá. Nastěnko, drahoušku, pojď a ukáž se hostům. Tak to bych teda nechtěl. Jak strašák do zemí. Do rybníka se Marfuša pokouší chytit něco k obědu. Tomo! Marfušenko! To se musí pořádně přivázat, družičko. Tak vy nechcete moji dcerušku? Snad ano, snad ne. A co sám rozhodne, kterou dceru si u vás vybere? Tuhle tedy ne, tuhle dceru chce. Nástěnku chci za ženu. Tak minulý týdny šedé od neděle do neděle. Dědeček na stěnku veze dnes tam, kde nejhůř je les. Zlá maceka si dopřála a na stěnku z domu hnala. Zelená byla celička od jara do zimy. Má milá, odkud jsi sem zabloudila? Z domova. A je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku mrav. A je ti ještě teplo, děvče? Opravdu teplo, dědečku. Co je s tebou, děvče? Mrznu. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modrými. Zelená byla celička
jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Ale nepořádek, nepořádek. Já hlupák starý, já hlava děravá. Bernu Brazilku jsem nechal doma. Předulý týdny šedé od neděle do neděle. Nastýnka odpočívá v ledu, co bude dál, říct nedovedu. Chaloupko, jak je mi vhod, otoč se, ať je ke mně tvůj vchod. Ha, Ivan, přichází nezvár, nečekám. Chaloupko otočil a mě tím probudil. A co mu nebylo hod, že nemá k němu chod. Babo, jak dostu, nijak nečaruj. Musíš na mě hodná být, pomoz mi na stěnku zachránit. A jej, u mě pomoc nehledej, raději rychle utíkej. Chaloupko k lesu, chod Ivanovi zády. Chaloupko k lesu, zády ke mně vchodem. K lesu, chod Ivanovi zády. K lesu, zády ke mně vchodem. K lesu, chod Ivanovi zády. Ke mně, Ke mně, ke mně, ke mně. ke mně. A nespolej na svoji silu. Ty máš svaly, já mám čár. Ivánku, jsi nějaký hezčí. Vážně? Hezčí než jsi. No já se teď úplně zděnil. Dřív jsem myslel na sebe a teď chci dělat samé dobré skutky. Co to máš na tváři, Ivánku? Jako by ti tam rostla medvědí kůže. Cože? Ivánku, já jen žertovala. Nastěnko. Nastýnka s Ivanem se radostně vrátili domů s mnoha dary od Mrazíka a připravovali svatbu. Jak se Marfuška sama přála a jak Macecha přikázala, dědeček Marfušu do lesa vzal a pod nejvyšším stromem ji zanechal. Je ti teplo, má milá, odkud jsi sem zaboudila? Blázníš, dětku, ruce i nohy mě sebou. Tak co tu hledáš?